Už druhý pochod za humanizaci magistrály a dodržení klimatického závazku uspořádali aktivisté z hnutí poslední generace a plánují další. Podobné pochody, například za snížení rychlosti na 30 km v hodině, probíhají v centru Prahy během celého roku a vyvolávají silné emoce. Stejně jako v Berlíně, když aktivisté blokovali dopravní tepny, nebo v severoněmeckém Štralzundu, kde dokonce řidič kamionu neudržel nervy a do aktivisty, který mu bránil v jízdě, zkrátka najel. Dnes je Mezinárodní den klimatických akcí. A proto se ptáme, jakou formou komunikovat boj s klimatickou změnou. Jsou radikální metody, jako blokády silnic, či přilepování se k významným uměleckým dílům, legitimní? Nebo naopak kontraproduktivní a boji za ochranu ovzduší a planety spíš uškodí? Pro a proti Karolíny Koubové. Vítám ve studiu své dva hosty. Veroniku Holcnerovou z Hnutí poslední generace. Dobrý den. Dobrý den. A zakladatele strany motoristé sobě Petra Macinku. Dobrý den. Dobrý den. Ocituji ze stránek poslední generace. Nebudeme nečinně přihlížet, uděláme, co je třeba pro ochranu naší i všech budoucích generací a rozmanitosti života na naší planetě. Je to naše nezadatelné právo. Skutečně dává vám to právo i k tak razantním a vyhroceným akcím, které podnikáte? No, um... Tak v prvé řadě my nepodnikáme razantní a vyhrozené akce, pokud se bavíme o České republice, protože my pochody. Po ano, a čili zastavení dopravy není razantní akce. My dopravu vlastně ani nezastavujeme, protože ten pochod chodí po magistrále, kde velmi často se dostáváme naopak do situace, že ta doprava stojí a účastníci pochodu mají problém se do té vozovky vůbec dostat. Takže já mám za to, že pochod je naprosto legitimní protest, ať už se jedná o jakékoliv téma a pokud se bavíme o tak důležitém tématu, jako je klimatická krize, tak tam opravdu nevidím jediný důvod, proč by pochod neměl být legitimní forma protestu. Co je čí nezadatelné právo podle Petra Macinky v souvislosti s tím, jak komunikovat boj proti klimatické změně? No tak nezadatelným právem nikoho rozhodně není páchat, páchat obrovské škody materiální nebo materiální škody obrovského rozsahu nebo, nebo ohrožovat veřejnou bezpečnost prostě a omezovat a šikanovat desítky a možná stovky tisíc lidí v hlavním městě. To prostě na toto opravdu právo nemá vůbec nikdo a může si to zdůvodňovat, jak chce, může si, může si vyhlašovat různé pomílené nebo nepomílené cíle, ale opravdu toto není možné dělat. No tak přece jen vy říkáte, paní Holcnerová, že to není nějak razantní akce. Nicméně e, i koalice spolu na pražském magistrátě říká: Berete si lidi jako rukojmí. Berete? Uh, nebereme a ještě bych ráda teda uh, poukázala na to, co říkal pan Macinka, protože on tu v podstatě uh, zhrnul uh, kritiku činnosti uh, fosilních korporací tím, co řekl protože jsou to fosilní korporace, které opravdu jakoby svou činností škodí občanům České republiky a poškozují jejich práva, nejsme to my. Každopádně ano, koalice spolu se snaží vystupovat intenzivně proti našim protestům. Je to samozřejmě z toho důvodu, že mají určitý voličský elektorát, kterému se potřebují zalíbit, a z průzkumu vychází, že jejich voliči tuto formu protestu nepodporují. Na druhou stranu já vnímám jako velmi problematické, když primátor města Prahy a celá koalice vystupuje do médií poměrně často z výroky, jako my dokážeme zakázat protesty poslední generace, postaráme se o to, aby nebylo možné, aby tady nadále pochodovali, protože tohle, tohle není v našem právním systému. No, vy máte ale právě možnost ohlásit nějaký protest a mm -hmm. pak samozřejmě jsou tu další možnosti, jestli ten protest bude povolen nebo nebude podle to... i verdiktu městského soudu v Praze. Ale nechám reagovat pana Macinku na, řekněme, přiměřenost tedy protestů nebo nepřiměřenost. Já bych se teda zastavil tady o tom, že paní Holcnerová říká, že že proti ním stojí koalice spolu, tak to je možná takové legrační. Já si myslím, že naopak koalice spolu nedělá nic pro to, aby tady tyto protesty a aby tady tato šikana řidičů a, a obyvatel, Prahy vůbec, jako, aby, aby se jim to nezlehčovalo. Takže vy já si myslím, že vy máte v magistrátu velkého spojence. Víte, Další co, my věc? se dnes budeme bavit skutečně právě u té příležitosti Mezinárodního dne klimatických akcí o těch protestech, jak si šířejí. Mm -hmm. To znamená, řekněme si, paní Holcnerová, mm -hmm. tak letzter generation, poslední mm -hmm. generace, last generation, protesty v té podobě, jako je v případě tohoto hnutí vidíme třeba i házení plechovky s polévkou na umělecká díla přilepování se k Těm obrazům a nebo také kvozovkám. Mm -hmm. Dává to smysl? Tak uh, jestli to dává smysl, ale jestli se opravdu podaří těmito protesty dosáhnout nějaké, uh, nějaké širší společenské změny, to je samozřejmě otázka, na kterou budeme znát odpověď až zpětně. Ale vy si ji přece musíte klást i vy dopředu, ne? Samozřejmě klademe, když to děláte. Ano, my zhodnocujeme, my tohle teda neděláme, ale dobře. Každopádně z mého osobního pohledu a jak já to hodnotím, uh, v tuto chvíli nepřišel nikdo s lepší formou protestu, která by téma lépe dostávala do médií a která by uh, opravdu byla schopná do chodu té společnosti zasahovat uh, více a vyvíjet větší nebo větší tlak na, na politiky, kteří v té dané zemi rozhodují. A teď Čili for Futures, Greenpeace a podobně, podle vás, uh, ničeho ne to, určitě, ne, to určitě neříkám. To zase, uh, to zase by bylo teda při překroucení mých slov... Uh, Greenpeace dosáhli hodně věcí. Fridays for Future zvedli téma klimatické krize velmi intenzivně na nějakou dobu. Ale my se teďka nacházíme v situaci, kdy je opravdu potřeba jednat rychle a potřeba ty vlády když to řeknu blbě dostrkat. dostrkat na to místo, kdy opravdu začnou tu klimatickou krizi řešit a nejenom o tom vykládat. A co se děje například v Německu, tak tam už teď zhruba dva roky probíhají velké protesty, kdy vlastně bez přestávky, nebo pouze s malými přestávkami probíhají blokády silnic a jiné akce. A postupně dochází k tomu, že už třeba i část policie. Začíná mít problém proti těm protestům zasahovat a už se prostě uh, ta celá společnost nějakým způsobem posouvá. A to je Zároveň vlastně tady to, musíme člověk, říct, tedy musíme říci, že osáhnout. právě proti poslední generaci proběhla razie a, a v Německu je toto hnutí podezřelé z toho, že jde o zločineckou skupinu. Jak tedy, které formy protestu byste označil za legitimní a které ne, pane Macinko? No tak samozřejmě protestovat a zhromažďovat se jako je nezadatelným právem každého člověka, akorát tak prostě nemůže dělat všude, kde si zamane. To je jedna věc. Druhá věc, já prostě vidím tady standardní metody a to jsou volby. Jak už nemůže, to je nemůže, pokud politická... ten protest ohlásí a, a je mu to povoleno, tak Ano, nemůže. ale prostě ne není možné blokovat Plezá, jako, no dobře, jako můžete, můžete se protestovat na staroměstském náměstí, kde nikomu nevadíte. Pardon, ne, ale Není možné, ne, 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 mít, možné prostě tady dělat násilné v podstatě protesty a blokovat třeba projíždějící sanitky tady. Kolegové, kolegové poslední generace z Rakouska už prostě mají na svědomí krev, kdy jako v důsledku tady té blokády letste generacion nemohla projet sanitka a prostě ten člověk, ke kterému A zemřel v důsledku tady Bych toho vašeho protestu. Takže k tomu to jste, pane tomu ano, informace? to uváděli. ano, to dám, není to dávno, Vy není to dávno, bylo to vedíní, nevíte, jako... paní Holcnerová, ne, o tohle incidentu a popíráte nic nevím, a naposledy, když se mě na tohle ptal pan, uh, teď nevím, v jakém rozhlasu to bylo. já vám to říkám, nevádě... že to je pravda, to je jako bylo, jo, to není, že nic nevím. Já budu ráda, když mi k tomu opravdu dodáte informace. Počkejte, pane Počkejte, pane Macinko, eh, jenom vylučujete, že by eh, vlastně hnutí nějakým způsobem blokovalo potom eh, třeba právě sanitky? Tak nebo co se týče pomoc, nastavení těch akcí, tak samozřejmě existují tam mechanizmy, jakými tu silnici vyklidit v případě, že právě projíždí sanitka. Ale samozřejmě nejsem schopná mluvit za jakoukoliv skupinu kdekoliv na světě. To po mně nemůžete chtít. Pane vy říkáte, můžou třeba být protesty na stroměstském náměstí, ale pokud tedy Veronika Holcnerová mluví o tom, že to téma mají za tak důležité, že je potřeba ho razantním způsobem ukázat, razantním způsobem komunikovat, dávají smysl protesty někde bokem, kde tedy nebudou nikomu vadit. Dívejte se, to, že paní Holcnerová považuje toto téma za klíčové, neznamená, že to téma klíčové je. A to, není. že vy ho nepovažujete za klíčové, neznamená, Dobře, že klíčové ale není. Dobře, a nechte mě ale prosím tady něco říct. Já jsem tady před chvilkou zmínil volby. V Praze proběhly před rokem volby, a tady všechny tyto obavy a všechny tyto obavy a, a tak dále, které mají poslední generace Extinction Rebellion, Fridays for Future a tady tyto podobné spolky, tak prostě se smohly nebo nemuseli stvárnit do volebních programů. Byla tady jedna jediná koalice, zelená, sociální demokracie a další dvě strany, koalice čtyř stran, která všechny tady tyto věci, kvůli kterým protestují a na které se snaží upozorňovat, paní Holcnerová měli v programu a tyto strany všechny definitivně propadly. Lidé řekli, že si to nepřejí. To znamená, lidé dali najevo, že toto není pro ně žádný zásadní problém. A prostě já bych tady měl možná pro vás dobrou zprávu, paní kolegyně, žádná klimatická krize není. Pane Macinko, to, že se otepluje planeta, je fakt vědecký konsenzus. Panuje na tom, že za klimatickou změnu může člověk bez ohledu na to, co si o tom vymyslíte, tak to naše na téma dnes je, ko, Na tom žádný konsenzus bohužel nepanuje. Naše jako téma dnes, dnes Já je myslím, že je docela protestit. důležité si říct, že pan Macinka patří do institutu Václava Klauza, to je známý klimapopíračský institut, takže je celkem jasné, že bude říkat to, co říká, ale opravdu existuje zhoda mezi 99% všech vědců, kteří se tímto tématem zabývají na tom, že existuje lidmi způsobená ne, to klimatická není pravda. Veronika, to, to fakt není pravda. Dovolte, dovolte mi, to je, já jenom samován. řeknu o čem a s kým diskutujeme s Veronikou Holcnerovou z Nutí poslední generace a se zakladatelem strany motoristé sobě Petrem Macinkou mluvíme u příležitosti Mezinárodního dne klimatických akcí o tom, jaké protesty jsou legitimní a jaké ne a jak komunikovat boj s klimatickou změnou. Tak znovu se vracím k té své otázce. Tak kdyby se protestovalo třeba před magistrátem mimo silnice, mimo dopravní tepny, tak tam byste protestující, pane Macinko, nechal. Ale bez všeho, jako mě opravdu jenom vadí to, že tady dochází úzkou skupinkou lidí ke znásilňování prostě obrovské masy. A to jsou lidi, kteří jako si to nezaslouží. A je, není to správné. Já si myslím, že dochází, jako je, to celé se to odehrává za hranou zákona. <těk> To znamená, že je to organizované, má to mezinárodní rozsah. To znamená, mě to prostě připomíná mezinárodní strukturu organizovaného zločinu. Tak a Zatím myslím, tady žádné verdikty alespoň tady v Česku nepadly o tom, to ne, že by to bylo za zákona. Taky, taky já si to myslím, já si dovnímám na druhou stranu Ach, zakladatel, tak že to taky zakladatel, je zakladatel tady všech těch tří zmiňovaných spolků, jak Fridays for Future Extinction Rebellion tak poslední generace nebo 30 pro prahu chcete-li, je prostě jeden člověk a neustále ho vidíme jak tu stojí v Londýně před soudem nebo nebo prostě je zrovna zatčen nebo je ve vazbě v Německu nebo není něčeho odsouzen to, že u nás, no odsouzen právě že byl tak, byl, odsouzen, ale, uh... ne, byl odsouzen v Londýně v Londýně za, za blokády dopravy jako do, pravomocně do dovezení tak, takže uh -huh. nezlote se na mě to je to tak je jako, nebo možná k podmínce já nevím přesně Já, já myslím to, že vy odkazujete asi jako... na pana Arného Springoru a je to ano. tak no, určitě ano, Pan Macinka o panu Springormem. Uh, Arne je tak... samozřejmě můj kamarád, ale a je, to je to zakladatel, zakladatel poslední, Extinction generaci, tady. poslední uh, Arne generace. Arne byl jeden z lidí, kteří zakládali pražskou část Extinction Rebellion a jeden z lidí, kteří byli u vzniku poslední generace z Fridays for tak future, nemá společného nic. Zkusme, pro zkusme prosím, to, to se tedy nebyl. zamyslet ještě nad tím, když tu máme Veroniku Holcnerovou a ne pana Springoruma. Nakolik vlastně právě sami aktivisté mm -hmm. potom těmito razantními, o kterých tady vy říkáte, že nejsou zase až tak razantní, ale způsoby mohou být kontraproduktivní k tomu tématu, protože skutečně Jasne. velká část veřejnosti dnes dosti nelibě tyto jo. vaše aktivity. Uh, jasně, protože uh, jde samozřejmě o to, jaký vy máte s těmi akcemi cíl. A uh, velká část těch kritiků předpokládá, že cíl těchto akcí je, uh, že chceme mít na své straně většinu veřejnosti a potom třeba, jak říká pan Macinka, vyhrát volby. Uh, to je, ale, to je ale omyl. Tyhle akce opravdu necílí na většinovou společnost. Tyhle akce cílí na menšinu té společnosti, a to je ta menšina, která je blízko k tomu, aby byla nějakým způsobem aktivní. A o co se my snažíme, nebo o co se snaží kolegové v Německu a v jiných zemích, je aktivizovat tyhle lidi a přitáhnout je taky do té akce, aby společně s těmi už existujícími protestujícími vyvíjeli ten tlak. A co je tedy hranicí vlastně takového protestu? Porušení zákona, neporušení zákona, protože, jak říkal uh -huh. pan Macinka, pan Springorum má podmínku za, uh, za blokádu dopravy filoný. Tak v, jako významnou hranicí pro úplně všechny tyhle protesty je nenásilí. To znamená, vidíte to i na těch videích z těch akcí, když třeba nějaký řidič napadne ty protestující, tak oni se nebrání, aby náhodou nedošlo k tomu, že by někomu ublížili. A to, že ty protesty porušují zákon, tam opravdu záleží na zvážení každého jednotlivého člověka, jestli do takovéhle akce chce jít. A samozřejmě, pokud někdo tyhle akce pořádá, tak to velmi zdůrazňuje. Ti lidé se prostě rozhodnou, že to téma je pro ně natolik důležité a ten nečinnost vlád, tu nečinnost vlád považují v kontextu toho daného tématu za kriminální. ale je v pořádku a, porušovat zákon. A v tom případě se rozhodnou, že je pro ně v pořádku porušovat zákon. Samozřejmě to neznamená, že nebudou potrestáni. Oni potom všichni přijímají to potrestání. Tak, pane Macinko, když kritizujete třeba tyto formy protestu, nejde přece jen z vaší strany třeba o neochotu uskromnit se, omezit svoje cesty, jízdu autem, produkci škodlivých splodin? A víte, to je prostě, já, já nahlížím tady na tuhle tu skupinku, nebo na tyto skupinky, to v podstatě novodobé nějaké náboženství. To vůbec hmm. nemá nic společného s žádnou, s žádnou seriózní vědou. To znamená, je... Celý, celá společnost byla vždycky, dlouhodobě až, do, až do, do, do dnešní doby, byla organizována tak, že ve středu té společnosti stojí člověk. Prostě my jsme, si, my jsme, my jsme měli takové antropocentrické, jestli chcete cizí slovo, antropocentrické vnímání společnosti. To znamená, všechno se točí okolo člověka. Tito lidé dávají... I klimatická změna tyto, se to, a točí okolo tito, lidé, člověka. tito lidé právě dávají do středu bodu toho lidského uvažování Vydávají člověka a dávají planetu. To znamená, ten člověk se rázem stává škůdcem té planety, škůdcem přírody, a proto m, jako, by měl a může se odčinit, můžeme mít odpustky a může žít život v odříkání. To znamená, může si popřít nějaký úžasný pokrok, kterého se nám podařilo v 20. a 21. století dosáhnout. To, že to, že to může mít dopady na lidi starší nebo, nebo třeba zranitelnější, no tak to je absolutní bezohlednost. To, co tady prosazuje. Teď Poslední dopady, generace, dopady do života lidí, kteří prostě mají aktivit, jiné... Aktivit poslední ano. generace nebo dopady ale klimatické to, změny. Pane nemacinky neexistují. Existuje klimatická pánu. změna, která je cyklická, ale jako jo. není vůbec žádný koncenzus na tom, že by jako jejím že, že, že by něco tak strašně složitého, což je klimatická změna, že by se dalo odvodit na to, že za to může jenom říkáte, člověk. Říkáte je prostě vy, fakt nesmysl, protože je. ten vědecký konsenzus skutečně existuje, ale to ale by bylo na dalším pro. A ne, ne, s, tím proti já s tím nesouhlasíte, ale paní Holznerová, nejste svého druhu sekta, jako tomu mluví, nebo tedy pan Macinka použil no, náboženství? Sekta, no. Já teda uh, nevím, teda, přesně se definuje sekta, ale pokud vím, tak ta tak sekta musí mít nějakého. Vůdce, který tam jako velmi intenzivně ovlivňuje chování všech těch lidí a vzhledem k tomu, že činnost klimatického hnutí je typicky velmi jako flat structure, hmm. tak se obávám, že někomu ten, že něčemu takovému tam těžko může docházet. No, ale, Přijde ale mě, právě že něco, co vychází čistě jenom z vědeckého koncenzu, těžko může být považováno za náboženství nebo sektu, pokud nejste členem institutu Václava. Vlastně. No, ale když tisíc, mluvíte, ne, promiňte, vědců, prostě na celém světě, když, podepisují petice když proti tomu, to není žádný konsenzus. No je pravda, že když tu máme vědecký konsenzus, tak vy zase doplníte další věce, kteří mu oponují, ale proto jsem to chtěla udržet to u těch koncenzu, protestů. Když mluvíte, eh, paní Holcnerová, o ekologickém hnutí jako takovém, mm -hmm. tak nakolik ale jste vlastně i menšinou s mm -hmm. těmi, řekněme, vyhrocenějším způsoby protestu v tom ekologickém hnutí, protože víme, mm -hmm. že v Německu třeba zelení říkají, že tyto protesty s nimi nesouhlasí stejně tak, Fridays for Future. Tak... Naproti tomu třeba Piráti se v Německu za ně postavili. Je to je to opravdu různý. Um... A samozřejmě ne všichni v klimatickém hnutí s těmihle protesty budou souhlasit. Ten přístup těch ostatních částí klimatického hnutí k těm protestům se taky v čase vyvíjí a mění. A uh, je otázka, jestli, jakým způsobem na to nahlížet uh, m, z pohledu toho, jestli je to menšina, protože v tuto chvíli je to opravdu, uh, jsou to v podstatě jediné viditelné akce, jediné akce, které mají jakoukoliv šanci něčeho dosáhnout. Takže já budu vlastně a proč velmi a velmi myslíte? Proč by měla protože, být ta efektivita uh, uh, jako jiná než. Já nevím, jestli jste v poslední Médiích vůbec zahlédla cokoliv jiného, než třeba tyhle protesty v Německu. Přijde mi, že ty, ty ostatní části klimatického hnutí téměř spí, respektive něco se děje, ale velmi málo se to dostane do médií a pokud věnujete dlouhý čas tomu, že budete dělat akci, která se pak nedostane do médií, tak bohužel vzhledem k tomu, v jaké době žijeme, tak ta akce postrádá smysl. Takže v tuhle chvíli se opravdu nic významného jiného neděje. Takže je otázka, jestli to vnímat jako menšinovou záležitost, těžko říct. Kdo tedy přispívá víc k vyhrocené debatě o klimatu? Mám vás tady opravdu z opačných pólů. Tak aktivisté, kteří sahají k vyhroceným nástrojům nebo jejich odpůrci, pane Macinko, kteří ale mají podobně radikální třeba rétoriku? Podívejte se, já jenom opravdu musím se vrátit tomu, že to je náboženství. A pak mi odpovíte, prosím. Ano, to je, to je součást té odpovědi. Klimatické, klimatičtí aktivisté, prostě to je náboženství, protože existuje tam nějaký prvotní hřích, má to své kazatele, má to své kacíře, má to své odpustky, má to dokonce i svůj konec světa. Co, což je jedna věc. Odvoláváte se neustále na nějaký vědecký konsenzus, ale prostě já si pamatuju, že vědecký konsenzus nám říkal, že asi pětkrát měla dojít tropa. Vědecký konsenzus nám říkal, že Manhattan měl být dávno pod vodou. Vědecký konsenzus říkal, že neměla být v Antarktidě Antarkt dělat. Vědecký konsenzus nám říkal, že v roce 2000 děti nebudou vidět, co to je sníh a tak dál. Oteplování planety je fakt. Oteplování pane planety je fakt. I příčina. V tom smyslu, že se prostě vracíme z nějaké doby mezi ledov, ne, malé doby ledové ve středověku. Čili to je nechtěla vést tu debatu o tom, Nemusíme co vy si myslíte o klimatické proto, proto... změně nebo nemyslíte a chtěla jsem se ptát víc na ty protesty, jak do té, před... té vyhrocené debatě přispívá ano, V té vyhrocené debatě, já, vidím vyhrocenou debatu na jedné straně. Vyhrocená debata je, že všichni uhoříme, všichni zahyneme, proto musíme jít do ulic, blokovat dopravu. A když říkáte, že klimatická řidit, změna, změna není, tak to není vyhrocené. A a já, radikální já netvrdím, postoj. že klimatická změna není. Já říkám, že klimatická změna není zapřičněná člověkem. To je velký rozdíl. A to není radikální postoj. Ne, to není radikální postoj. To je myslím, postoj, to je který zastávají desítky tisíc vědců postoj. na celém světě. Prostě to, že to 9 z 10 klimatologů placených OSN a klimatickými panely prostě jako musí říkat, aby se kvalifikovali do tohoto programu zájezdového po konferencích na celém světě, to neznamená, že je pravda. Tvrdíte vy, paní Holcnerová, tak ta debata opravdu asi umíte si představit, že najdete nějaké styčné uh -huh. body a nebylo by spíše lepší, než ještě více dmíchat emoce tím, že budete nějakým způsobem komplikovat, zastavovat dopravu, hledat třeba argumenty, které by přesvědčily i třeba pana Macinku, uh -huh. že klimatická změna je a, a může za ní člověk? Tak je to tak, že prostě nemůžete přesvědčit nikdy všechny samozřejmě a je otázka, kam jste ochotní nam, namířit svoji energii a čemu jste ji ochotní věnovat a pokud je někdo tak intenzivně přesvědčený o opaku jako pan Macinka, tak tam asi to nemá význam. Uh, každopádně uh, já si myslím, že velkým problémem je mimo jiné i to, že média neustále zvou uh, v rámci takzvané vyváženosti uh, na, do svých pořadů popírače klimatické změny ačkoliv jak sama říkáte ten vědecký konsenzus tam je. Protože no ale já se ptám, jestli nepřispíváte k polarizaci společnosti, a když já... a třeba nevysvětlujete to téma ano. spíš, než když prostě uděláte tyto akce. Mm -hmm. no to, proto se ty Já akce nám vlastně, k těm protestům, Jasně, ty celý akce nám vlastně pořad. dají možnost to téma vysvětlovat, protože když ty akce neuděláme, tak se do médií nedostaneme a nebude mít šanci to téma vysvětlit. Takže to si ho budeme moct vysvětlovat doma svým dětem, což je skvělý Uh, ale to jako není efektivní. Takže pro nás je důležitý to téma dostat ne do diskuze mezi mnou a mojí dcerou, ale do médií. A proto děláme ty akce, abychom to téma do médií dostali a tam ho vysvětlit mohli. Podle vás, pane Macinko, je v pořádku, pokud vidíme záběry třeba z protestu z Německa, kde kamion najíždí do aktivisty sedícího na zemi. Ptám se opět na tu vyhrocenost, protože vy třeba na svých stránkách jste sformulovali manuál pro své stoupence, jak postupovat při konfrontaci s aktivisty, kde Dokonce v jednom bodě, bodě čtyři, vyzýváte nebo mluvíte o tom, jak odtáhnout aktivistu z vozovky nebo ho připoutat plastovými pouty. To je v pořádku? Jistě, to je právě, právě ono to možná zní drsně, nicméně to, ta, ta situace, kterou byste popsala, že jako nějaký řidič najíždí do sedícího aktivisty, tak já si myslím, že extremista nemá za prvé sedět na silnici. To je, no ale to, to že si to myslíte, mu toto právo nebereme. za druhé. No, no, já si myslím, že nemá co dělat ve vozovce, to jsou nějaké dopravní předpisy, ale samozřejmě není v pořádku vytahovat z auta baseballové palky, není v pořádku najíždět do lidí. Ale vytahovat to znamená, plastová pouta v pořádku To znamená, je. že já, my, jako já jsem, my jsme popsali, my jsme popsali postup, jak postup, jak postup nějaký návod, jak postupovat, aby to bylo legální, aby se nikomu nic nestalo, aby byla odstraněna tato překážka z vozovky, dokonce ten čas strávený toho jako extremisty připoutaného k zábradlí se může, když policie rozhodne započítávat do výkonu této vazby a tak dále. Čili já jenom chci to ve zkratce říci, že, že, prostě vázací pásky v autě jsou určitě lepší výbavou než baseballová pálka. A jenom musím, ale musím no, tady krátce zareagovat na to, co tady říkala paní Kolíně, že jako jsme jako je problém v finále, pane, do debaty popínače. prostě pravda Macinko, být jenom Máme konec dnešního pořadu. Veronika Holcnorová, z hnutí poslední generace, byla naším mostem. Děkuji vám za to. Taky moc děkuji. A děkuji také Petru Macinkovi, zakladateli strany motoristé sobě. Naschledanou. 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 Od mikrofonu se loučí Karudina Koubová. Pěkný den.